Počítáme do 4. Tak bych šla od pomalejšího po střední až po to finální. Takže C-dur, C-dur. Se mnou v reálném čase, já to odpočítám, abyste věděli, kdy začnu. Zábavné, ale špatně. Dám to 3krát za sebou. Levou mám připravenou a spojíme. Ahoj, já jsem Daniela. A jsem teď už i virtuální učitelka klavíru, protože jsem vytvořila tenhle online kurz. Zamýšlela jsem ho pro lidi, co nevědí, jak začít, nebo se bojí, anebo by prostě rádi hráli z pohodlí svého domova a učitele si vypli a zapli. A nebo pro lidi, co prostě nemají kapacitu a prostor někam docházet. Kurz je pro začátečníky, není tam zbytečně moc teorie, jenom co patří k písničkám a jinak je to hlavně hraní a zábava a trošku práce.